Takže minule, když jsme hrali tady na Kladně, tak jsem hovořil já dlouho, domácí trenér krátce, takže teď to zase bude asi naopak. My jsme samozřejmě na Kladno jeli a věděli jsme, že Kladno po porážce doma 6-0 určitě udělá svoje s týmem a tak dále, tak jsme věděli, že si nebudou chtít dovolit a hlavně, když my jsme už tady jednou vyhráli, že nás určitě nepocení jako minule a taky to bylo dneska od prvního boli znát, my jsme prostě s domácími nestačili držet krok v pohybu, to přinášelo nesčetné oslabení. Myslím si, že výsledek 4-0 je pro nás ještě lichotivý, protože celý zápas měli domácí jasně pod kontrolou. My jsme si vytvořili jenom nějaké sporadické šance, které domácí brankář v klidu podržel a myslím si, že má jednu z nejjednodušších nul, jakou kdy odchytal. A pro nás jako pro tým, jedeme zítra do Kadaně, musíme se z toho rychle setřepat a snažit se získat nějaké body zítra. Tak zase tak krátký to nebylo. Já samozřejmě jsem rád za ten výkon, protože myslím si, že byl z naší strany odehraný velice dobře. Jsem rád, že jsme po těch meetingách začínáme přicházet na to, že my se doma moc tlačíme těch soupeřů a oni nám potom odjíždějí, když si zkazíme jednu nahrávku, nebo pokud se nám nepovede kombinace, nevím, dotek, takže byli jsme trpělivější v tom forčeku, chodil tam jeden hráč a zbytek jsme na to čekali a ono to potom opticky vypadá, jak mluvil tady Honza, že máme ke všemu blíž a že máme lepší pohyb. Já to tak nevidím, já to vidím jenom v tom, že prostě jsme byli trpělivější a samozřejmě takovýhle výkon se hodnotí dobře a jsem rád, že přichází v tu fázi sezóny a doufám, že to bude to, na čem budeme stavět v playoff. Jo, jsem rád i za Honzu, že nejenom, že udržel čistý konto, ale že má vítězný zápas, protože po delší době tam v podstatě naskočil a dneska chytal výborně. Zaslouží si to. Samozřejmě, co se týká nasazování teď Honzy Lukáše, tak je to složitější v tom, protože je teďka členem základního kádru na Spartě, tam jim onemocněl jejich první brankář, takže on teď hodně alternuje a vždycky zrovnováme v podstatě ze dne na den, když to takhle řeknu. Takže teď po zápase si budu volat s Patrikem Martincem a budeme se domlouvat. Ale samozřejmě už musím brát potaz i naše brankáře. No. Samozřejmě myslím si, že bude trošičku risk postavit Honzu po té další pauze hned ve dvou zápasech po sobě, ale uvidíme, ještě to nemáme na 100% rozseknutý a domluvíme se společně s Marcelem Kučerou.